Ahoj, já se jmenuji Štěpán Krpata, vítejte u sledování prvního dílu pořadu Majálesoviny. Pojďme na to! Tak jsme tady, Majales Office, 3. patro, jdem se podívat, jestli se tam něco děje. Tak tady máme Lukyho, ten má na starosti agenty, celkem slušná práce, jich asi 300. A Monča, která se nám stará o soukromí vejšky. Tak tohle je základní tým pražského Majalesu. Tady máme Marka, který se stará o doprovodný program. Tomáš, ten nejvyšší vůbec tady z nás, který to celý dává dohromady. Tady máme naši krásnou Marču. Marče se stará o to, abychom byli vidět a slyšet. No a Peťa, to je naše srdíčko a sluníčko, International Island a další zóny. Tak já už tady vítám našeho prvního hosta, kterým je jeden z organizátorů, Michal Šamánek. Čau Michale. Prosím tě, pojď nám představit tu zásadní novinku, o které všichni mluví, vrabci na střeši si o ní povídají, a to jsou ty zázrační Majálesové náramky. Jasně. Základ je, že je to čipový náramek. Ten čip slouží k tomu, že přijdu na místo, identifikuju se, jestli jsem to já, to znamená, mám rychlejší průchod na branách, zároveň tím platím tím náramkem po celém festivalu, to znamená, nabiju si kredit buď dopředu nebo na místě a zároveň můžu díky tomu hrát nový festivalový hry a atrakce. Místo vstupenky, která byla finanční tištěná, tak dostávám rovnou takovou pěknou pobálku, když vybalím, tak v ní najdu pokyny, které je důležité si přečíst, protože spousta lidí v tom může dělat zmatek, že se napřed první náramek a pak zjistí, že už nejde dělat. A Michale, nějaký další novinky pro Majales 2014? Teďka je asi největší téma oznámení hlavního line-upu. To proběhne v pondělí 3. března v 8 večer na youtube.com/Majales TV, Majales TV. A v 8 večer Honza Kraus oznámí hlavní line-up plus obrovskou novinku, co se týče prostoru konání. Vítám u nás ve studiu další dva parádní hosty. Parádní asi ne. Je to Tomáš Gavlas, hlavní koordinátor pražského Majalesu, a Marek Cukrář Hanza, který má na starosti doprovodný program. Já jsem slyšel, že heslem Majalesu 2014 je nejlepší den v roce. Co všechno na Majalesu můžeme vidět a zažít? Můžeš tam zažít všechno. Uvidíš tam na 7 hudebních stagech přes 50 kapel, u těch velkých, po ty studentský, a je tam obrovská zóna, kde se prezentují studenti, studentské spolky a jejich dovednosti, aktivity. Je tam zóna sportovní, je tam zóna pro středoškoláky, jestli hraješ Minecraft, tak si tam můžeš prostě zahrát počítačové hry. Majalesu předchází celý doprovodný program, tak na co se můžeme těšit? Přesně tak, Štěpine, před Majálesem vlastně máme takzvaný studentský měsíc, kde máme spoustu aktivit, eventů pro studenty, kteří si můžou toho účastnit, nebo se zapojovat, nebo tam soutěžit. Máme tam různý band contesty, máme tam sportovní akce, cyklojízdy, máme tam debatní kroužky a de facto si tam každý přijde na to, co chce a to, co hledá. Bereme každou duši, která s tím se trochu pohnout a posunout to dál, takže nám napište info@majales.cz a my vás rádi zapojíme. Tak tohle jsou Majálesoviny, které budou vycházet každou neděli na kanálu youtube.com/Majales TV. No a na závěr pro vás máme soutěž. Ptejte se nás na cokoliv, buď to sem dolů po tohle videjko, anebo na naší fanpage na Facebooku. Nejoriginálnější otázku zodpovíme a autorovi pošleme 2 lupeny a tričko k tomu. Mějte se hezky, čau.